Já doufám, že vidíte tak jako já. Moc nevidím do čočky, kterou vám natáčím svoje věci, které jsem si dneska vzala sebou a které nosím opravdu každý den na pláž. Je tady tachyonizovaný bohonáhrdelník pro krční čakru, štítnou žlázu. Je tady pro brzlík otevření srdeční čakry, vstup pro 5D, všechno je tachyonizováno a můj tajský zázrak teď si můžete prohlídnout velice dobře, protože já ho takhle úplně nikde neukazuju. Tady mám vybroušené vlastně důležitý květ života, teda tady květ života a hnedka vedle vlevo je Sri Yantra. Tohle to je hodně zásadní věc, když si budete kupovat tajský zázrak, tak máte několik věcí. Máte samozřejmě návod jako videokurs tajské terapie jako úvod a potom taky máte kurz pro pokročilé tajské terapie, online kurz, který tam taky máte k tomu. Takže ta cena není samozřejmě jenom za jasanové dřevo, z kterého to je vyrobeno. Je to pro lidi, kteří jsou začátečníci, kteří si chtějí pomáhat denně, opravdu denně odblokovat svoje záda. Nebo mají a trpí třeba nějakým velkým blokem na zádech. Zkuste to, je to takový dřevěný fyzioterapeut, který byl vyškolen těmi nejstaršími technikami a metodami. Dokonce tady máte v prostoru toho tajského zázraku zalitý krystal, každý má jiný. Tady jde vidět, že já jsem dostala nějaký prostě speciální průhledný krystal s takovým tyrkyzovým vnitřkem. Vůbec ještě nevíme s Honzou, co je to za krystal, ale je prostě velmi speciální pro mě, takže to tajské dřevo si hodně hlídám. Když pominu tachyonizované šperky, které teda mají každý svůj náhrdelník, který dostáváte k tomu, a každý z nich máte pro jinou čakru a pro jinou žlázu, kterou vlastně zharmonizujete, takže by to zdraví mělo teda velmi ovlivnit. Tak zároveň vám ukazuju tady tenhle ten jednoduchý tajský zázrak, který koupíte na našem e-shopu. Má tady velké dvě pyramidy. Ty dvě velké pyramidy, tady mezi to se dává páteř, takže vy se na něho normálně lehnete. Kdykoliv na páteři, jede se podle toho návodu, ale prakticky na něm jenom prostě ležíte, jo? Ležíte na zádech. A tu páteř máte tady vevnitř v té dírce. Tady to tlačí na body, které jsou hodně zásadní, toto body omlazení. Je to linie močového měchýře, linie sen, tok sen se tomu říká tajsky. A je to linie ledvinová, která vás vlastně silně omlazuje. Zároveň jsou tam vzpřímovače, takže opravdu tam jako máte tolik drah, které se ovlivní jedním vlastně jednoduchým pohybem, když jenom ležíte. Jo. Tady je zase znak Bindu Chakry, což je znak omlazení, je to naše logo. A tak já jsem vám vlastně ještě nikdy neřekla nic k tady těmhletěm krásným věcem, které přibyly úplně a vy si to jako verzi můžete přikoupit. Tyhle ty rytiny nejsou náhoda, oni oživují tajský zázrak zase z jiné perspektivy. Říká se, že abyste došli k osvícení, tak je třeba mít prostě někde poblíž Sri Yantru, je to nejsilnější yantra. Yantra je vlastně taková mandala, která slouží k nějakému účelu. A toto je nejsilnější yantra, která je vlastně sloužící k osvícení. Když se na ní dlouho medituje, tak opravdu mnoho lidí říká, že jim to k osvícení opravdu dopomohlo nebo do vyšších stavů vědomí. A toto je symbol stromu života, který je naopak zase ctí život. Jo? Takže to není náhoda, že v dualitě jsou tady vedle sebe. Je to vlastně celistvý výrobek. Má spoustu komponentů zakomponovaných a přitom je jednoduchý. Přesně takhle já to vnímám, že to bude ve vyšších vibracích, že budete mít prostě jednoduché věci z jednoduchých materiálů, takže tam vlastně najdete jenom dřevo jasanové, vysokovibrační, s krásnou kresbou mnohdy. Potom tam najdete křemen nebo prostě nějaký krystal velký, nějaký speciální. Ať už je to achát, ať už je to prostě citrín, ametyst, nebo obsidian a pak vlastně ta řezba je uspůsobena tomu, abyste omladili tělo a potom tady tyhle ty malé pyramidy, tak ty jsou na opravdu velký odblok, říká se v Tajsku i v Tibetu,
že abyste mohli jakoby žít a být zdraví, tak je potřeba si vyčistit první linii. Ta je nejblíže u páteře, zase se pokládáte a tady doprostřed dáváte vaši páteř. No a tady vám to tlačí právě na tu životní sílu, na tu životní linii. Tajský zázrak, dalo by se říct, že může opravdu velmi podpořit hubnutí, takže na léto je to nejlepší pomocník, můžete ho mít tak jako já na pláži. A můžete tím opravdu omladit tělo, protože vám vlastně se pohybuje životní energie na po těch drahách, jako kdybyste byli miminko, když si vyčistíte všechny ty dráhy, které jsou za ta léta ucpané a může to trvat rok, dva, tři, pět, deset. Podle toho, jak jste měli tělo zanesené, tak se vlastně dostanete do stavu opravdu jako velkého absolutna, kdy vaše tělo je vysokovibrační, propustné, dalo by se říct, nezanesené toxinama. Nepotřebujete k tomu žádné super potraviny, nepotřebujete k tomu žádné jídlo, vlastně ani prostor a čas, můžete prostě na něm ležet a ono pracuje za vás samo. Seženete ho na e-shop.rituályomlazení.cz jako tajský zázrak, mrkněte se a asi to nejzásadnější budou ale tajské kurzy, které k tomu dostanete vlastně zdarma v ceně. Tak jo, těším se na vás, až vás uvidím o 10-20 let mladší a zdravější.